Tak jdeme na to. Dobré ráno, já vás všechny zdravím. Děkuji hrozně moc za pozvání a za možnost promluvit vlastně na konfeře Open Alt, což, jestli správně rozumím a jestli správně chápu tu misi i tu nějaké cíle té konference, tak je opravdu konference spjatá s nějakým otevřeným přemýšlením o různých věcech a o různých řešeních. Já sám jsem člověk, který pracuje v organizaci Edwin jako analytik. Jsem člověk, který pracoval nějakou chvilku na ministerstvu školství na oddělení strategií a nějakým způsobem se tam věnoval nějaké analytické koncepční práci. Zároveň vlastně mi fakt přijde důležité ještě jednou poděkovat o tu možnost zde vystoupit. Teď bychom si prošli to, co je asi z nějakého jako lektorského hlediska nebo z nějakého pedagogického hlediska to nejdůležitější. A to je definice nějakých cílů té půl hodinky, kterou bychom teď spolu měli strávit a těch 15 minut, ve kterých bychom měli debatovat. Každý ten dobrý učitel nebo lektor by si měl nějak vždycky vydefinovat, jaké jsou nějaké očekávané výstupy toho nebo ty cíle toho, co chce dokázat. A já mám takové tři věci. Ta první je, že bych chtěl, a to je ten první bod, abyste měli nějakou rámcovou představu, že existuje nějaká strategie, že má nějaké cíle a že má nějaké cesty k jejich dosažení. Ta strategie se primárně týká vzdělávacího systému jako celku. Ta druhá oblast je to, že jsem si vybral nějaké dvě témata nebo tři témata, které bych vám chtěl představit trošku hlouběji. Ta první se řeší to, co vlastně se v těch školách děje, to znamená to, co je nějaké zadání a to, jakým způsobem vlastně to zadání probíhá jako v realizaci v těch školách a pak se zaměřit specificky na otázku oblasti revize v informatice a v ICT, což jsou asi věci, které by to publikum mohly nějakým způsobem zajímat. Druhá oblast je vlastně podpora učitelů a ředitelů. Ten třetí cíl je, co byste si měli odnést, tak nějakou jako úplně stručnou představu o tom, co vlastně jako potřeba, aby se vůbec jako něco pohnulo, aby se vůbec něco povedlo. A to je podle mě hodně, hodně klíčová věc, protože vlastně v České republice, a zvlášť ve veřejné správě, se úplně jako nedaří často naplňovat nějaké cíle, strategií a nějakých velkých plánů a tak dále. Ono se to nedaří vlastně u všech větších organizací, nebo obtížně se to daří u všech větších organizací, jsou různě efektivní. Jedno vlastně, jestli jsou jakoby soukromí nebo veřejný, prostě je to náročné, vždycky ty vztahy jsou komplexní, ty cíle jsou velké, zahrnují hrozně moc různých zájmů, hodnot, různých pohledů těch jako aktérů, těch lidí a různých skupin, které to ovlivňuje. Já teď přejdu do té samotné přednášky, ale ještě dřív bych vlastně se vám do chatu vložil anketu, a chtěl bych se vlastně, abyste se na ní podívali, abyste ji vyplnili. Pro ty, kteří to ještě neudělali, tak bych moc rád se na to vás na to znovu upozornil. Já pozdílím vlastně výsledky té ankety online a budeme se koukat na to, jak vy sami vnímáte vlastně nějaké problémy ve školství, tak jak já jsem vlastně je nějakým způsobem popsal nebo nadefinoval, tak jako vycházejí a jsou zdrojem té samotné strategie a přemýšlení o ní. Pokud se na to mrkneme, už třeba jako na nějaké průběžné výsledky, tak vy sami označujete z těch věcí hodně, hodně, hodně jako vnímáte, že vlastně jich je více a vlastně ta možnost preference nebo udělení těch hlasů více oblastem, tak jako nám dává nějaké klastry toho, co lidi považují za velké problémy a to, že část učitelů je demotivovaná, trpí syndromem vyhoření, je skutečně jako doložitelný empirický fakt. To, jak vypadají jednotné přijímačky a státní maturita, je hodně, hodně, hodně dlouho kritizováno. Pokud se mrkneme na nějakou absenci vlastně podpory těch učitelů v rámci celé profesní dráhy, je taky velká oblast. Administrativa, velmi diskutovaná. Nedostatek učitelů, neochota jít učit. Jedna z nejpalčivějších otázek vlastně současné chvíli, kde chybí už teď rámcově 6 tisíc učitelů a bude jich v budoucnu chybět více a více. Nízká motivace a radost dětí právě žáků z toho vzdělávání. Vůbec jako nechtějí chodit do učení a to vlastně do školy a to vlastně potvrzují mnohá data,
z OECD, teda pardon, mnohá data z různých šetření, typicky jak třeba PISA, mezinárodní šetření, tak TIMSS a další, které vlastně srovnávají tu chuť těch žáků vlastně a vnímání té školy samotné a smyslu vlastně jako vzdělávání, tak Česká republika je v tom poměrně dost podprůměrná. Absentuje vlastně podpora ředitelů, jo, nedostatek kompetence, všechny ty věci, které vy vlastně jakoby definujete, které takhle jako řadíte, tak na ně vlastně ta strategie nějakým způsobem reaguje. Já když se zase jako vrátím zpátky k té své přednášce, tak bych vlastně já se jenom koukám tady ještě na nějaké, na zpětnou vazbu, či to jestli třeba náhodou něco, všechno funguje. Tak vlastně říkám, ta strategie jako reaguje na mnohé z těch oblastí, které vy sami vnímáte jako problematické. Byla schválena před asi 3 týdny vládou České republiky a jejím úkolem je prostě stanovit nějaký směr rozvoje politiky a priority investic na dalších 10 let. Já vlastně tady tímhle slidem chci jako, a tím otazníkem chci ilustrovat to, že když se podíváte, když porovnáte teď tady tohle, ty věci, které budu představovat, s tím, jak vlastně vypadají strategické cíle a priority a nějaké oblasti předchozích strategických dokumentů, tak si všimněte, že vlastně v té předchozí strategii, která teď trvala do roku 2020, jsou nějaké priority o snižování nerovnosti ke vzdělávání, podpoře kvalitní výuky a nějakém řízení efektivním a odpovědném toho systému. A když přeskočíme na slide další, a hlavně potom na nějaké jakoby podrobné vlastně strategické linie, tak my můžeme vidět, že vlastně ty otázky jako nerovnosti přístupu ke vzdělávání i vlastně toho, jakým způsobem jako pracovat s těmi učiteli, řediteli, s tím obsahem a tak dále, se vlastně dokola znova objevují i v tom současném návrhu té strategie, ne návrhu, v tom současném schváleném dokumentu už. Já jsem zvyklý mluvit o tom, že to je vlastně návrh, ale on je to už schválený dokument. A o co mi jde? Jde o to, že vám teď chci jako nějak popsat to, kam ta strategie míří. Ona vlastně si klade takové dva velké cíle. Chce nějakým způsobem pracovat s obsahem, s cíly obsahem vzdělávání, to znamená, co se v těch školách děje a jak se to děje. A zároveň vlastně chce řešit tu otázku jako struktury toho systému, nějakých jako nerovností v něm a to, že opravdu se školy ve podmínkách průběhu a vlastně výsledcích vzdělávání jak mezi sebou, tak třeba i na celých územích jako výrazně odlišují a je to identifikovat jako obrovský problém právě záruky toho jako nějakého rovného přístupu ke vzdělávání, jako práva na vzdělávání vůbec jako celku, což je hodně klíčové a vlastně v té přednášce po mně se ta by měla být věnována právě téhle otázce, přičemž já jsem vlastně, jak jsem se bavil, tak by měla být ta přednáška více kritická, více reflektovat nějakým způsobem ty samotné cíle a to nastavení té strategie nějak kritičtěji, ale zároveň třeba doufám i podpůrněji. Pokud se podíváte na to, jakým způsobem ta strategie přemýšlí, jak toho dosáhnout, to jsou nějaké ty cesty, tak definuje nějakých 5 linií. Ta první je teda zaměřená vlastně na opravdu ten obsah, způsoby nějaké hodnocení ve vzdělávání. A tady se stanoví nějaké oblasti, které k tomu patří a co by se vlastně jako mělo proměňovat. Přičemž my se podíváme vlastně na ten první bod, ale vy tady vnímáte nějaké inovace ve vzdělávání, digitální vzdělávání, občanské a tak dále, nějakou proměnu středního školství, té odborné větve, taky, což je hodně jako důležitá věc. 20 let se o tom mluví, ale nikdo vlastně nikdy v tom nic nikdo neudělal. Pokud se podíváme na tu druhou linii, tak tady se opravdu jako bavíme o těch nerovnostech, o právě tom, že v českém vzdělávacím systému začíná vlastně ta selekce těch žáků a ty nerovné příležitosti už ten moment, kdy vlastně část dětí nechodí do předškolního vzdělávání, tam hodně jako ztrácí potom při zápisu vlastně k povinnému školnímu vzdělávání vlastně přímo do základky už vy vidíte to, že vlastně že všichni přemýšlejí nad tím, jakým způsobem vlastně kam se zapsat, že ty školy nejsou úplně stejně kvalitní, že hodně se baví o tom jako nějakém výběru, nějakém speciálním, nějaký jako selekce a tak dále. Ta selekce potom jakoby prochází tím systémem dál a dál, výběrovými školami a tak dále. Zůstává vždycky nějaká část žáků, kteří zůstávají v těch neprivilegovaných, nelepších, nebo jak to mám říct, vlastně jako vzdělávacích cestách, přičemž jako hodně velká debata jsou právě víceletá gymnázia, jako nějaká entita, která
pokud je vlastně překročí nějakou hranici a jako neplní ten svůj hlavní účel, to znamená nějakou podpory, nějakou nadání, mimořádného nadání těch žáků jako velkého rozvoje, tak vlastně jako vyselektuje nějakou část žáků, kteří jsou spíš jako z dobrých rodin, kterých jako myslí na to vzdělávání, ale vůbec to často vlastně úplně neznamená, nebo neříká to nic o jejich vzdělávacích vlastně jakoby, o jejich vzdělávacích kapacitách, o jejich vzdělávacích předpokladech. Ta třetí linie jsou pedagogičtí pracovníci, jako úplně nejklíčovější element, a o tom si taky něco povíme. Pokud přeskočíme dál, tak ta čtvrtá strategická linie řeší vlastně jako nějakou správu toho systému, nějakou tu změnu, komunikaci, tu důvěru, tu spolupráci, snižování nepedagogické zátěže škol, prostě snahou o tom věnovat se té pedagogice, nějakou snahu, tady ten bod koncentrace odborných kapacit, znamená nějakou snahu podpořit ty školy v území, vytvořením nějakého středního článku leadershipu, to znamená, že někdo bude pracovat s těmi školami a pomáhat je v tom, aby se zlepšovali. A samozřejmě všechno nejde bez peněz a ta poslední strategická linie je skutečně jako zajišťování financování těch všech linií a naplňování těch jako věcí, těch opatření, těch nástrojů, které jsou v nich definované. Pokud přejdu dál a je to teda část, která se jako věnuje tomu, co se vlastně ve školách děje, tomu cílům, tomu obsahu, toho, co je jako definováno, to zadání, ale zároveň vlastně to, jak to reálně probíhá, tak ta strategie samotná, ona vlastně jako řeší takové dvě věci. Ta první je, že teda se říká, že je potřeba nějak trošku modernizovat ten obsah. To znamená ten papír, který zadává, ten papír, který zadává vlastně ty cíle obsah vzdělávání, který jsme rámcové vzdělávací programy, tak je potřeba ho nějak jako zmodernizovat. To znamená, je potřeba prostě nějak aktualizovat ty cíle a budeme se o tom ještě dál povídat právě v souvislosti s tou revizí v té oblasti ICT. A pak řeší druhou věc, tak jako komplikovaně, a to je vlastně otázka toho, že je toho moc. Zvlášť na některých jako stupních vzdělávání je toho hodně, těch vlastně toho obsahu, který se těm žákům předává. Úplně se nezohledňuje tak moc dobře, jestli vlastně je pro ty žáky smysluplný, jestli se ty žáci reálně něco naučí, a zároveň vlastně předáváním toho obsahu se nerozvíjejí často vůbec žádné jiné cíle vzdělávání, nějaké dovednosti těch žáků. V dnešním kurikulu jsou popsané jako klíčové kompetence, které jsou spojené s nějakými přenositelnými věcmi, jako je schopnost komunikovat, spolupracovat, vůbec schopnost se učit a vůbec jako práce s motivací těch žáků, a to jsou vlastně věci, které jsou dlouhodobým problémem, hodně souvisejí s tím, že vlastně s tím, jak třeba vypadá učitelská příprava, nebo s tím, jaké jsou vlastně představy o tom, jaké tlaky vlastně, nebo co všechno mají učitelé dělat pro to, aby vlastně naplnili to, co se po nich chce, to znamená, aby vlastně do žáků dostali to největší kvantum nějakých oborových znalostí, nějakých oborových informací, a vlastně primárně fakt na tom druhém stupni, a kde by to mělo měřit nejvíce, vlastně nebudují ty základní předpoklady nebo nějaké kompetence, nějaké dovednosti těch žáků, aby vlastně byli motivovaní a vůbec měli jako radost toho vzdělávání a uměli vlastně na sobě pracovat po celý život. A to je to, co ta část vlastně té strategie jako říká. A k tomu ale prostě používá takové jako hrozně široký spektrum pojmů toho, co chce dělat, a je to takové jako neučesané tady v tomhle tom, tady v téhle části, ale vlastně jako mluví o té modernizaci kurikula, mluví o nějaké aktualizaci očekávaných výstupů, co jsou vlastně cíle vzdělávání. Já jsem chtěl jako naznačit, co to znamená. Vlastně v českým dneským vzdělávacím systému jsou takové dvě oblasti, jsou takové, na základních školách jsou jako dva uzlové závazné body, to jsou cíle vzdělávání, jsou to očekávané výstupy, a tady třeba pro češtinu můžete vidět, že na konci je výstup pro jakoby, tu druhou úroveň, to znamená pro deváté třídy, a můžete prostě vidět, že ten výstup znamená, že žák umí prostě poznávat manipulativní komunikaci v reklamě, ale to, jak vy toho žáka naučíte, tak to už je čistě na vás a na vašich pedagogických kompetencích, na vlastně jako nějakých cestách k tomu, jak by vlastně opravdu si toho žáka dovedete k naplnění toho cíle. Zase ta strategie mluví o nějakém tom, že vlastně chce definovat nějaké jádrové a rozvíjející výstupy, ty cíle vzdělávání, teda tady tuhle tu věc, která je nad tím, tak jako, že má být nějaká základní, nějaká rozšířená. Mluví o nějakém jádrovém a rozvíjejícím učivu. To učivo jsou vlastně ten obsah, jo, ty informace prostě. To jsou opravdu
To je ta látka, to je ta větná skladba, to jsou prostě slovní druhy, to jsou v té češtině a literatuře, to je vlastně, to jsou ty střeva toho a ono vlastně v zásadě ty, co v současném kurikulu, aspoň na těch základních školách, vlastně není to učivo úplně závazné, závazné jsou tady tyhle ty cíle, ale i ta strategie, jako mluví o tom, že vlastně chce nějak redukovat to učivo, což je vlastně trošku jako komplikované, ale ještě si povíme o tom, jak na to. Chce posílat nějaký kompetenční přístup ve vzdělávání, možná ty kompetence dneska máme, ale klademe na to nějaký důraz, mluví o individualizaci, o nějakých praktických metodických materiálech pro ty učitele. No ale teď, co jako je důležité, je tahle jako větička pro ty jednotlivé vzdělávací oblasti má vlastně jakoby vzniknout nějaký jako jasný, modernizovaný, provázaný vzdělávací obsah toho kurikula, ale zároveň vlastně je nutné pracovat na tom posledním bodu, a to jsou jako nějaké pedagogické strategie. Znamená pomoct těm učitelům tom, aby vlastně oni uměli jakoby kvalitně, efektivně učit. To vlastně staví na tom, na vlastně jako ne úplně tom, že napíšete nějaký papír, nějaký jako RVP, nějaké zadání a oni to pak jako nějak převezmou a všechno bude super, ale musíte pracovat na tom, aby se ti učitelé na tohle to připravili v rámci jako pedagogického vzdělávání anebo jejich dalšího vzdělávání. No a když skočíme dál, tak to zadání má takovou jako úskalí, ono jako mluví o tom, že se má hrozně jako snižovat a prozdušňovat, to je takový teď oblíbený pojem a nějakým způsobem jako redukovat ty věci, ale zároveň vlastně jakoby, tam jako definuje to, že, vlastně, že se nějakým způsobem bude jako něco přidávat. Jo? A chtějí definovat nějaké nové uzlové body, hlavně v 7. třídě a to je trošku problematické, protože prostě najednou toho obsahu by mělo být vlastně víc. A zároveň vlastně to, co ale primárně ovlivňuje ten obsah, není nějaký papír, nějaké zadání, nějaké rámcové vzdělávací programy, které vlastně jako by mají ty školy proměnit ve své školní vzdělávací programy a podle toho učit, ale vlastně skrytě to ovlivňují různé testování a vlastně jako nějaký tenhle skrytý obsah kurikula. To znamená, to, že existují nějaké jednotné přijímačky na střední školy, to, že existuje nějaká společná část maturitní zkoušky a tak dále, tak vlastně skrytě ovlivňuje to kurikulum. Tam je opravdu úplně neideální to, že vlastně se tady s tím tak úplně nic moc jako neplánuje. Mluví se o tom, že nějakým způsobem se promění ty přijímačky, aby byly více kompetenční, což je asi pravděpodobně mysleno, že mají ověřovat trošku něco jiného, něco takzvaně jako kognitivně náročnějšího. Zároveň se vlastně jako chystáme testovat nějaké výstupy v 5. a 9. ročníku, což by zase mohlo jako přivést neideální cesty k tomu, jakým způsobem vlastně se bude ovlivňovat to, jak to zadání pro ty učitele. Já bych vlastně chtěl spíš jako popsat to, jak to dělat jako dobře, tu změnu toho kurikula, aby jako reálně se fakt v těch školách něco proměnilo, aby se jako ti žáci naučili více, aby je to jako rozvíjelo a motivovalo k tomu, aby vlastně byli ti, kteří se budou vzdělávat po celý život. Nějaký příklad dobré praxe, co všechno je nutné uchopit, protože jsme měli učitelské konferenci, tak je revize toho jako obsahu kurikula v oblasti informatiky ICT. A proč, co je pro mě jako hodně důležitý, je potřebujete vždycky dobré zadání a vlastně ta revize v oblasti jako informatiky ICT a nějakého digitální gramotnosti, o tom si ještě povíme, tak vystupuje z nějakého jako jasného pohledu na to, čeho chce dosáhnout. A vy vlastně musíte, jako lidi, kteří se prostě obejhou v té oblasti jako informatice, tak jako vědět to, že vlastně pokud chceš být dobrý informatik, pokud chceš prostě znát, mít tu oblast vlastně jako tady tohle z toho oboru jako dobře osvojenou, tak musíš vědět a musíš jako mít nějaký způsob přemýšlení a to vlastně se v tom zadání nějakým způsobem snaží do ní zohlednit. A to je dobré. A zároveň vlastně pracuje ještě s dalším pojmem a to je informační gramotnost a opět vlastně se snaží nějakým způsobem nastínit ten směr toho, co by vlastně jako ti jednotliví žáci potom, když se promění to kurikulum, měli umět, čeho by měli dosáhnout a zároveň vlastně jako jakých oblastí a jakých kompetencí se to týká. A já jenom, ať teď jsem mluvil hodně obecně, tak bych chtěl být jako více konkrétní. Z toho, co vlastně jakoby nějakým způsobem by se mělo stát, je, že by se vlastně nějakým způsobem měla začít informatika a ICT učit na základních školách a vůbec jakoby na středních, ale vlastně i v předškolním vzdělávání jako jinak. Ta samotná vzdělávací oblast by měla být úplně proměněná a důležitá věc je,
že vlastně by se to, co se dneska v těch školách děje, vlastně výukách, jakoby v hodinách informatiky, tak mělo rozprostřít vlastně mezi jako ostatní předměty. To je vlastně to jako klíčové, protože vlastně jako dnešní podoba výuky informatiky hodně staví na tom, co bylo tady popsáno ještě v předchozím slajdu, na tom, že vlastně jako nějakým způsobem se učí ovládat nějaký jako digitální obsah, učíme se prostě třeba zpracovat nějaká videa a tak dále, nějakým způsobem se vlastně snažíme ovládat nějaké jako komunikační nástroje, pracovat s nějakými kancelářskými balíky a tak dále. To není výuka informatiky. Výuka informatiky je opravdu nějaký jako jiný druh vlastně jako vzdělávacího obsahu, který je nutné jako je nutné jako vytvořit a je nutné nad tím přemýšlet. A to je vlastně jako ten třetí bod tady tohle z toho obsahu, kdy vlastně vy se opravdu jako snažíte vlastně jakoby opravdu proměnit tu samotnou výuku ICT v tom kurikulu. To, jak na to jdete, to je vlastně jako klíčové pro celou jako přemýšlení o tom, jak proměnit vlastně vzdělávání na vlastně ve všech různých vzdělávacích oblastech. Proto, abyste vlastně vy uměli a přemýšleli jako nad tím, jak změnit obsah vzdělávání, tak potřebujete ověřit vlastně nějakou jako přemýšlení toho zadání, to znamená jako nějakou tu digitální gramotnost, to informační myšlení v praxi. Musíte odpilotovat to, že vlastně to, jak jako napíšete do těch papírů, do těch RVP a co se promítne pak ve školách, je vlastně srozumitelné pro ty učitele, oni tomu rozumějí, umí s tím pracovat, umí to aplikovat v praxi. Proto, abyste proměnili vlastně tu reálnou praxi těch učitelů, tak vlastně sekundárně vy tušíte, že ovlivňuje to, co vlastně učitelé ve školách dělají, tak vypadají učebnice a vzdělávací zdroje. Vy musíte prostě jednoduše ty vzdělávací zdroje vytvořit, napsat je tak, aby vlastně pomáhali dosažení těch cílů vzdělávání, toho, co jste si jako definovali, že chcete rozvíjet to informatické myšlení a v tom rozvoji vlastně jako digitální gramotnosti. To, abyste vlastně nějakým způsobem to promítli do té pedagogické praxe, tak jako musíte to naučit ty učitele. To znamená, zohlednit to v jejich jako předškolním vzdělávání, jejich pregraduálním vzdělávání a zároveň vlastně přípravě učitelské a zároveň vlastně jejich jako dalším vzdělávání. To, co vy musíte potom ještě dále dělat, a to, co se týká specificky té oblasti ICT, je vybavit ty školy a zároveň vlastně jako pracovat s těmi sborovnami. To znamená pracovat s tím, aby se nějakým způsobem to nové kurikulum a ta praxe promítla vlastně jako do toho vzdělávání těch učitelů. To je vlastně jsou nějaké jako principy, které už byly realizovány a já jsem chtěl jako nějakým způsobem naznačit pro tu oblast vlastně jako výuky informatiky a rozvoj vlastně toho cíle informatického myšlení té vzdělávací oblasti. A právě, když se tady kliknu ještě zpátky na té stránce jako e-myšlení, vy už můžete vidět to, že vlastně vznikl nějaký jako vzdělávací obsah pro ty jednotlivé úrovně vzdělávání, kdy vlastně opravdu vy můžete vidět, že existují vzdělávací zdroje ve třech oblastech, programování, algoritmizace, informatika, nějaké základy robotiky a tam už vlastně jako by ti učitelé sami potom kliknutí najdou ty vzdělávací zdroje a vlastně s nimi můžou nějakým způsobem pracovat. A to je vlastně jako nějaká základní jako logika, kterou by si měli osvojit ta revize v těch ostatních vzdělávacích oblastech. To znamená, potřebujete dobré zadání, potřebujete dobré vzdělávací zdroje, potřebujete to, aby vlastně s tím měli pracovat ti učitelé, aby se proměnila tady jako další vzdělávání a teda to je programování vzdělávání a příprava a musíte je podpořit přímo v tom terénu. Nějaké jako prostě věci, jak nad tím jako přemýšlet. Pokud se posuneme dál, tak je tady ještě ta linie těch samotných nejdůležitějších osob, a to jsou učitelé. A učitelé musí být dobře připravení a motivovaní a musí být poskytována podpora po celý život. Jsou jako nějaké východiska. To se dneska jako neděje, vy jste to identifikovali i v těch problémech vzdělávání a já bych určitě souhlasil s tím, a jakým způsobem vlastně ta samotná strategie teď kliknu dál, zohledňuje to, co vlastně jako chce udělat. To, co my zatím jako nemáme v tom vzdělávacím systému, tak je jako nějaká představa o tom, co vlastně má umět dobrý učitel a co by měl být a v čem by měl být hlavně podporovaný ten dobrý učitel. To je ten první bodík tady, kompetenční profil učitele.
Jde o to, že vlastně učitelé také jsou v různých fázích své profesní dráhy a je hodně jako důležité, aby vlastně ta představa o tom, jaké vlastně nároky, ani ne nároky, ale vlastně ta podpora toho, nebo ty oblasti rozvoje v tom, čím ten učitel má být dobrý, tak zohledňovaly právě různé fáze tého učitelské dráhy, toho profesního života. A to už se týká vlastně výběru učitele k učitelství a třeba nějakých osobnostních předpokladů přes jako nějakou jeho přípravu, dobrou kvalitní přípravu na učitelství. To je vlastně tady ten třetí bod, kdy se vlastně mluví o zkvalitňování výuky na pedagogických fakultách a významném propojení studia s praxí. Zároveň je nutná, když ten učitel vstupuje do toho samotného svého učitelství, a to je vlastně jako nejrizikovější podle dat doba, kdy on vlastně nějakým způsobem funguje v tom vzdělávání, tak je to takzvané období začínání, kdy dochází často k největším, nebo období nějaké adaptační, kdy dochází k těm největším odpadům z té učitelské profese, protože prostě tam necítí ty učitelé tu podporu. Je nutné s tím pracovat a vlastně nějakým způsobem to uchopit a ta strategie nad tím přemýšlí. A potom je ta podpora celoživotní, to znamená to další vzdělávání, to je změnit nějaký systém dalšího vzdělávání a provázat to s tím vymezením toho, v čem ten učitel má být dobrý, v čem, na čem má stavět a v čem má být podporovaný, aby vlastně dobře učil, smysluplně učil, kvalitně učil, efektivně učil a vlastně měl různé oblasti, ve kterých on sám s nimi umí pracovat. Proto všechno, aby to mohlo fungovat jako jeden balík, tak je nutné vlastně vytvořit to prostředí a nějaký jako leadership k tomu, aby vlastně ty učitele byli podporováni a rozvíjení, a tady je klíčová role ředitele školy. Ten ředitel školy samotný má být posílen jako pedagogický lídr a opět je nutné vymezit vlastně to, v čem se má on fungovat, v čem má být dobrý a zároveň vlastně ho na to připravit poskytnout mu k tomu a dále ho v tom vzdělávat a poskytnout mu k tomu nějaké podmínky, snížit nějakou administrativní zátěž, posílit nějaké nepedagogické pozice v tom první škole, protože v současné chvíli vlastně jsou ti ředitelé velmi přetížení, co se týká správy té školy a zajištění nějakých podmínek té školy. My se blížíme už půl, a já jenom to, co mi přijde důležité, je ten třetí cíl, který jsem si stanovil, a to je prostě důležité vám ještě říct, aby se vůbec něco v nějaké strategii povedlo. Vy musíte mít dobré lidi, kteří to reprezentují, tu strategii. Na ministerstvu školství, podřízených organizacích musí prostě jednoduše lidi věřit tomu, že ti lidi, kteří vlastně jako reprezentují ty jednotlivé třeba oblasti, které jsem teď tady popsal, tak skutečně vědí, co dělají, jsou důvěryhodní a nějakým způsobem ví, kam míří. Ten druhý bod je nutné proto vytvořit nějakou sdílenou představu, nějakou spolupráci, a to uvnitř vlastně toho systému jako regulátora, to znamená ministerstva, nějakých podřízených organizací, pak při těch škol, že jo, a pak vlastně už u toho širšího vlastně podpora, pod toho širšího prostoru vlastně kolem toho samotného školství, různý profesní organizace, zájmové skupiny a různý jako široké spektrum aktérů. No a potom vy musíte přemýšlet jako nad tím, jak vlastně sladit ty prvky, to znamená k tomu té realizace, to znamená mít nějaké lidi pro řízení změn, pracovat na těch opatřeních, nějakým způsobem nastavit ty projekty jako tak, aby skutečně doručovaly ty změny, a k tomu potřebujete takové tři základní bodíky, co jsou lidi, jak odborníci, manažeři, tak praktici, nějaké instituce, vy potřebujete prostě nějaké struktury, nějaké týmy projektové, vy prostě potřebujete vytvořit tu praktickou, tu realizační vlastně jako entitu, tyhle ty kapacity. V podstatě já nevím, třeba když jeden kolega, zkušený to profesor, lektor, nebo profesor, akademik Dominik Dvořák říká, třeba jen při revizi kurikula, najednou se koncentrovalo u nějaké kurikulární instituce, která to má na starosti pár desítek až stovek lidí, najednou se třeba vytvořilo až 3000, 4000 lidí, kteří na tom všem pracovali. Jo, to je vlastně, takhle se dělá změna, jo, potřebujete prostě vybudovat ty kapacity. Potřebujete to dobře zorganizovat, my to řídit a tak dále, a proto, abyste vlastně to zrealizovali, tak potřebujete peníze. Potřebujete národní peníze, potřebujete evropské peníze, potřebujete peníze, to jsou vlastně ty zdroje, které v Česku máme, a je nutné s tím vlastně takhle pracovat a takhle nad tím přemýšlet. No a teď bych už chtěl otevřít tu debatu, podívat se na chat a bavit se s váma živě, kdo chce prostě jednoduše mi dát nějaké připomínky, kdo vlastně se mnou chce tady těchto věcech bavit napřímo, tak budu hrozně moc rád.
Děkuju za přednášku a já jsem znovu vložila do chatu, pokud nechcete, nebo pokud byste chtěli přímo živou diskuzi, tak si můžete teďka odemčít mikrofony. Je to takový proces trošku, takže to můžete zkusit a jinak můžeme brát dotazy z chatu případně. Já tady vidím komentáře od zkušených praktiků Petra Naského, Ondry Neumayera a tak dále. Oni mají pravdu, vnímají to, vlastně odkazují na ty jednotlivé projekty, které se už jako uskutečnily v tom ICT. Zároveň existují i ty požadavky vlastně na ty pedagogy, co mají umět, aby vlastně byli dobří učitelé jak informatiky, tak zároveň typicky, aby byli dobří praktici v tom využívání vlastně toho digitálního světa, což je nějaký jako kompetenční profil vlastně jako digitálních kompetencí pro samotné pedagogy, který už byl vytvořený, který je ale nutné uvést do praxe. To znamená promítnout je vlastně do těch programů připravujících učitele a promítnout je vlastně do těch programů dalšího vzdělávání, ale v nějakých jako smysluplných programech dalšího vzdělávání, kvalitních. A to je vlastně to, co je klíčové. Jestli nikdo nemá úplně nějak, jako že mě nechce oslovit věcně, tak třeba tady Petr Naska ještě píše dotaz, kolik energie v procentech byste, Karle, doporučil investovat v běžné škole do změn této oblasti? Inovace ČVP, profesní rozvoj rozvodovny, metodách, formách učení žáků, stačí na to škola sama, jakou pomoc by si měla říkat, jakých hodách? Všichni ví, a Petr Naske to určitě ví úplně nejlíp, je, že v podstatě ta představa o tom, že učitelé jsou ti tvůrci toho kurikula, ti lidi, kteří vymyslí vlastně ten obsah toho vzdělávání a tak dále, tak je poměrně jako komplikovaná. Na spoustě školách to jde, ale na spoustě školách to taky nejde. Oni na to, ti učitelé, nejsou úplně moc jako připravovaní, ale nikdo by neměl vlastně nějakým způsobem bránit těm učitelům v tom vlastně jako vymyslet ty cesty k tomu, jakým způsobem oni si ten osvoj, jako obsah osvojí, ale zároveň nebo dosáhnout těch cílů vzdělávání, které jsou jako někde nadefinované, ale zároveň je podle mě hodně nutné, aby skutečně se pomohlo těm učitelům, kteří na to vlastně nejsou jako připravení. A to je podle mě hodně, hodně jako důležité. Koukám na to, že pan Naske to vidí optimisticky, nebo Petr Naske to vidí optimisticky a je prostě nutné nad tím pracovat v tom území. Dobrý den. Kromě všeobecně známých problémů si dovolím zmínit některé další. Problém je financování, problémy automatické počítače s tím, že učitelé mají řadu neevidovaných hodin práce přes čas. To je pravda, určitě vlastně ty nároky toho, že celý ten systém vidí to, že vlastně jako učitel učí 20x hodin prostě týdně a vlastně ten zbytek si naopak vlastně jako má volno. To je jako velmi mylná představa, vy potřebujete proto, abyste svoji práci dělal dobře, ohromnou kapacitu času a ti kvalitní pedagogové jí věnují neenormní, vlastně jako enormní čas tomu, aby skutečně jako realizovali kvalitně tu samotnou výuku, dávali těm studentům tu potřebnou zpětnou vazbu, aby je vlastně jako motivovali k tomu samotnému učení a tak dále. A to se vlastně v té veřejné debatě moc neartikuluje, nějak se to jako nevysvětluje, nějak se o tom nemluví. Tady je problém 3, přestože všude plno výstupů a materiálu, ve skutečnosti téměř žádné neexistují, úplně jako hrozně velký souhlas. Vlastně ta otázka toho vytvoření toho kvalitního obsahu a těch podpůrných materiálů a tak dále, tak je vlastně opravdu, opravdu jako klíčová a ty nejlepší vzdělávací systémy, jako je třeba Austrálie, nebo já teď úplně nechci mluvit, jako že někdo nějaký super, super, ale ty dobré vzdělávací systémy, které o tím jako přemýšlejí, tak se vlastně snaží to kurikulum a vlastně hlavně ty vzdělávací zdroje, ty učebnice, učební zdroje a tak dále, tak vlastně jako opravdu hodně provázat s tím kurikulem a vlastně jako poskytnout těm učitelům přímo tak, aby jim bylo k dispozici nějak hodně koncentrovaně, hodně efektivně. Tady v tomhle tom případě vlastně se pro tu oblast ICT a vzdělávací oblast ICT to vlastně ta revize jako snaží se vlastně, já jsem to ukazoval na tom slajdu, snaží se jako nějakým způsobem vlastně ty vzdělávací zdroje pro ty učebnice, jak pro ty učitele, tak vlastně pro ty samotné žáky k dispozici a vlastně jako vést nějakou jako zajímavou pedagogikou k tomu osvojení toho vzdělávacích cílů a toho vzdělávacího obsahu. Pokud tady ještě další je, za žádný problém však považuji, že neexistuje žádný moderní informační systém pro oblast školství. To je super. Určitě dobrý point.
Já vlastně nevím, jak s tím jako uchopit. Hodně dlouho se mluví o nějakém jako rezortním informačním systému, ale to je spíše propojení nějaké správy toho systému. Opravdu jako kvalitní vlastně jako portál, který by vlastně koncentroval ty cíle toho vzdělávání, ten obsah, tu metodickou podporu a tak dále, tak vlastně ještě pořád tam neexistuje. Nějak se snaží ministerstvo asi přes doménu edu.cz to realizovat. Jak podpořit ředitele, aby mohli tlačit, motivovat pedagogy k posouvání v jejich oborech, jak předcházet vyhoření pedagogů. Hele, úplně podle mě jako jednoduše, a to je vlastně to, že vy vymezíte to, vlastně, co po těch oborech, teda co těch pedagozích vlastně chcete. Jo? Vy teď jako v zásadě, když ředitel jako metaforicky tlačí na ty pedagogy, tak on ani nemá žádnou pořádně jako oporu, co po nich chtít, jo, v čem mají být dobří a tak dále. Má nějaké kritéria kvalitní školy, to je to, co by ta škola samotná jako celek měla naplňovat, ale vy prostě potřebujete jednoduše nějaké zadání v tom, jako v čem ten učitel má být dobrý. A to, co by mohlo pomoct tomu řediteli v tom jako metaforicky tlačit, a nejde o to ani úplně spíše jako opravdu motivovat k tomu, aby se oni jako rozvíjeli, posouvali, měnili ty své zažité postupy a tak dále, což je někdy jako hodně těžké, tak vy potřebujete jako nějaký rámec, nějaké zadání, nějakou podporu, nějaké vzdělávací zdroje, nějaké další vzdělávání těch učitelů. Tohle to všechno v tom systému existuje, ale je to jako omezené, není to systémové, není to provázané. Petrnavské, samozřejmě mi jde o úroveň ŠVP, kde škola má volné pole práce k inovacím. Kolik škol se o to samo zvládá? Vy dlouho potýkáme, aby jako systém mělo ten správný dopad. To je úplně to jako nejklíčovější. A vlastně ty podpůrné kapacity neexistují. Zároveň ale je fakt jako hodně důležité, že neexistují taky, protože vlastně se samotné školy a ten terén a vlastně jako většinou bojí jako otevřít a zároveň ty dobré školy se třeba i nebojí sdílet, ale ty školy, které vlastně třeba nejsou ještě tak úplně otevřené té proměně nebo té proměně té práce, tak vlastně se nějakým způsobem brání tomu, jako aby jim vlastně někdo do toho mluvil a tak dále. A podle mě ty bariéry jsou hodně tady v tomhle. Jsou vlastně v tom, že se překonají nějaké prahy jako nedůvěry, nějaké otevřenosti a hlavně toho, že nikdo nejde ty školy kontrolovat a ty praktiky kontrolovat, ale jim vlastně jako se s nimi o tom bavit, co dělají, jestli to vlastně, co s těmi žáky dělají, tak má smysl, jestli to pro ty žáky má smysl, pro ty učitele má smysl a tak dále. Učitelé v Německu mají ale více hodin výuky a jediný problém je čeští učitelé. To nevím, to se omlouvám. U problému financování vidím problém v diverzifikaci platových tabulek. Ta otázka toho odměňování samotného je samozřejmě jako zajímavá. Vždycky se debatuje o tom, jako kolik vlastně jako motivačního, účelového, výkonového odměňování by měl mít třeba ten ředitel k dispozici a tak dále, ale oni vlastně ty peníze nejsou, jako jsou velmi důležité, prostě protože jsou motivující, aby jako nějakým způsobem vůbec umožnili dobré přežití a těch samotných učitelů prostě jako v jejich vůbec jako životě a žití jako kvalitního života. Zas na druhou stranu, já třeba sám, a to je jako, jako osobní pohled, podle mě jako klíčová je skutečně jako dobrý standard prostě jako platový, ale zároveň jako opravdu spíš ta práce s tou podporou a s těmi podmínkami, s tím vlastně jako, jak to na těch školách vypadá z hlediska vlastně jako organizace práce, nějaké toho, jak vlastně vypadá nějaká kultura, klima té školy a vlastně jak je ta výuka samotná organizovaná, jak ta škola funguje jako celek. Je dobré určitě zmínit, že se hodně změnily i vlivem technologií, konzumní společnosti, tak je proto změny ve výuce nutné. To je to, co píše Ondřej Normajer, je úplně jako klíčová věc. Vlastně jednoduše to, jakým způsobem my se vlastně učíme, že jo, v současné realitě, tak je nutné vlastně nějakým způsobem promítnout i do té běžné praxe v těch školách a to souvisí vlastně s tím osvojováním si budování nějakých dovedností těch žáků a souvisí to vlastně s tím, že se jako nějakým způsobem jako mění vlastně to očekávání od té školy. A to je nutné právě promítnout v té reálné praxi. A vlastně ty projekty spjaté s informačním myšlením, vzpomenu, jako vlastně informatiky, digitální gramotnosti a tak dále, tak tím směrem jdou a tím směrem jako blíží. A vlastně ta realizace té strategie 2030 by na ně měla navázat, by je měla jako dál rozvíjet, někam dál posouvat a tak dále. Protože jde vidět, že prostě nad těma dvěma oblastma přemýšleli chytří lidé, kteří nějakým způsobem jako reflektují vlastně tu proměnu potřeb vlastně toho samotného na samotný cíle obsah vzdělávání. Toto není dotaz, jen pro zajímavost z naší soukromé školy zaměstnanci s minimální mzdu část peněz musí odevzdávat zpět škole, abychom jako bez pevné pracovní doby.
jenom snad při těchto zkušenostech mi přijdou zprávy o tom, že učitelé na veřejných školách potřebují víc peněz, poněkud úsměvné. To je paradoxní, vlastně učitelé na, jako na veřejných školách mají průměrně nižší peníze než na veřejných školách, to vlastně potvrzují údaje z informačního systému o platech a mzdách. Je to prostě dané tím, že to tak jako by chtějí ti jejich jako zřizovatelé, jo, já vlastně, nebo na to nemají prostě prostředky, já to nemyslím nějak jako špatně, ale vlastně jako výrazná část, a vy to víte, že jo, prostě, nebo vlastně dost výrazná část toho jako neveřejného financování neveřejné školy vlastně daná veřejnými prostředky a tak se musí jako dosypávat ze zdrojů toho samotného zřizovatele nebo vlastně ze školného a je to o tom, jak si to jako nastavíte, jak to vlastně může fungovat v té dílčí škole. Hodně zmiňovaný koncept kapacit sdílení z různých stran. Tam mi přijde, že hodně míří podpora vznik středního článku. A na to myslí, že v terénu dostali k důvěry mezi stakeholdery, že takové změny byly zaváděny. Ta otázka středního článku, a vy jste to můžete vidět v těch debatách, které o něm běží, on to zatím vypadá, že střední článek má vyřešit úplně všechno. Má vyřešit administrativu, má vyřešit nerovnosti ve školství, má vyřešit cíle obsah vzdělávání, to znamená, co se jako v těch školách děje a tak dále. To jsou hrozně moc široké různé pojmy a hrozně moc jako různé působnosti a činnosti a to, co je podle mě jako důležité, je, aby vlastně ten střední článek byl jakoby designován tak, aby zohledňoval ty současné kapacity v tom systému, to znamená, kdo má v čem kompetenci, kdo má v čem působnost, aby vlastně jako do toho byl zapojený a aby vlastně se pracovalo s těmi dobrými věcmi, které v tom systému už jsou. Jo, pokud má, a to jako nemyslete, myslíte to nějak jako zle, pokud existuje prostě nějaké kvalitní metodické vedení prostě z těch samotných škol poskytované nějakými jako neziskovými organizací nebo podřízenými organizacemi ministerstva, tak to má být jeden z těch nosných kamenů prostě pro fungování toho středního článku. Pokud existují jako kompetence školních inspektorů v tom vlastně jako jakým způsobem pomáhat vlastně s tou jako realizací cílů a metod vzdělávání vlastně s tím průběhem té výuky, tak oni mají prostě a jednoduše být třeba tou entitou, která je teď jako místo kontrolní, podpůrná, vlastně jako ukazuje to, co nějakým způsobem je dobré a efektivní jako vzdělávání, v smyslu efektivní vzdělávání, nějaký jako jeho průběh. Jo. Pokud jako existují organizace neziskové, které pracují s těmi dětmi z terénu, s ohroženými jako neúspěchem a tak dále, tak mají být jako zapojené do té práce vlastně těch dětí, které jsou ohrožené, které do té školy nechodí, které mají nízké vzdělávací výsledky a tak dále. A takhle vlastně podle mě důležité nad tím přemýšlet. Já vím, že se už pomalu blížíme do finále těch dotazů a těch jako připomínek a tak dále. Je tady ještě docela dost, ale mi přijde, že jsme dost toho nějakým způsobem se snažili reflektovat a doufám, že se vám to dávalo smysl a že vám to nějak něco dalo. Moc děkuji. Já jsem právě chtěla upozornit na to, že už potřebujeme se chystat na další přednášku. Přemýšlím, jestli se dá případně nějak řešit, nevím, jestli tady ještě budete, pane Gargulaku, na následující přednášky. Teoreticky se dá pak odpovídat v chatu, pokud vy máte ještě možnost. A jinak teda moc děkuju a doufám, že budete mít možnost se účastnit třeba i dalších streamů a užít si to taky s náma. Děkuji moc. Děkuji pardon všem diskutujícím a ať se vám daří hlavně celým dnem konference. Díky. Já děkuji i za dotazy a všem zúčastněným v podstatě. Teďka začneme chystat místnost pro další přednášku a uslyšíme se za chvíli. Takže teďka dáme pauzu.